Ještě jednou dobrý večer. Tentokrát u společenských témat, chcete-li bulvárních, ale já začnu dvěma smutnýma zprávama. Jo. První je, že zemřela Kamila Mortimer. Možná jste si to všimli v Blesku a v dalších bulvárních médiích. Ona, a teď jako vzpomínka na ní, ano, byla to kamarádka Celebrit, to je pravda, vzpomínají na ní, Simona Krajinová, Monika Babišová a další a další. Byla velkou kamarádkou Helny Vondráčkové. Já jsem ale o Kamele chtěl mluvit z vlastní zkušenosti. Já jsem mi znal. Stýkali jsme se před mnoha lety. Ona byla ředitelkou reklamní společnosti Outdoor, Outdoor Accent. To byla poměrně velká firma provozující billboardy. Pak byla obchodní ředitelkou české jedničky na trhu reklamy, z venkovní reklamy Deco uh, a dělá to dobře. Jo. Já jsem chtěl říct si, ona teď na, Insta na Instagramu dávala několik let cestování po světě, krásné fotky uh, z různých destinací na celém světě a měla takový hashtag holky, já jsem tak šťastná. Jo. Uh, vždycky to slušelo a já jsem jí léta neviděl, ale měl jsem jí rád. Jo. Mimochodem, ona. Ona si to jako jedna z mála těch, kteří cestují a dávají ty šťastné fotky. Holky, já jsem tak šťastná Makala. Ne, vždycky byla jako šťastná a v té reklamě tvrdě pracovala. To, že si vydělala dost peněz na to, aby mohla cestovat, tak si je opravdu vydělala. Jo. A mně vám to přišlo strašně líto. My jsme byli zhruba stejně starý a byli jsme jako u zrodu české reklamy kdy reklama byla jako velký biznis, lítali tam 100 miliony a to už teďko není, jo? to je, ona vystoupila včas, já možná ne, my jsme byli zhruba stejného věku, ten reklamní trh jsme oba dva formovali, ona věděla, co je život a včas z toho vystoupila a ty poctivě vydělaný peníze, ale poctivě vydělaný peníze utrácela za sebe a holky, já jsem tak šťastná za svoje zážitky, za svoje blízký, a když mě ta zpráva dostihla, že ta tragická smrt, kdy ona jela na skútru na Bali, a ještě já jsem ji sledoval na Instači, ještě večer předtím dávala šťastný fotky, holky, já jsem tak šťastná od moře, tak, tak se mě to hrozně dotklo, se přiznám. Jo. Tak, to byla milá vzpomínka na Kamilu. A druhý, druhá zpráva je o člověku, který zemřel ve 52 letech. vidíte, já, Kamila i Roman Čechmánek jsme zhruba stejně staří. Roman Čechmánek, hrdina z Nagána, který dostával hrozný rány od života. Jo. Utekla mu žena, měl s ní spory, a měl dluhy, protože se mu nedařilo v podnikání a, a teď se v konkurzech a insolvencích se z toho snažil dostat. Někdy bývá to tak, že jakmile se vám přestane dařit, tak se od vás odvrátí kamarádi a zůstanete sám, a možná vám uteče žena a zůstanete úplně sám. Já měl strach z toho, že Roman Čechmánek si sáhl na život, že to na něj bylo prostě moc těžký. Jo? A, a snad to tak nebylo. Policie vyšetřuje jeho smrt. Je možný, že utrpěl srdeční zástavu, ale určitě ty stresy posledních let se na něm podepsaly. A mě to bylo jako líto, protože ten chlap byl válečník, dokázal to hrozně moc, jenom to podnikání se mu nepovedlo. No dobře, ale za to se neumírá, že jo? Tak prostě se mu nepovedlo podnikání, od toho máme zákony, předpisy, ale asi jak byl jako sice válečník, ale uvnitř jako kluk, tak se to asi na něm jako podepsali, no, tak Roman Čechmánek, jeden z těch hrdinů Nagána, už je to 25 let, odešel a mě to bylo líto, já jsem ho neznal, ale obdivoval. A teď... E sestřička tohohle televizního pořadu nebo bratříček časopis, ten bratříček, ten časopis VIP svět, kde jsou témata podobná a na titulu máme teď Karlose Vémolu. Já jsem to teď schválně jako využil k tomu, abych promluvil o Karlosovi Vémolovi a Jirkovi Procházkovi. To jsou dvě nejvýznamnější ikony Českého MMA, což je mixed martial arts, jo, smíšená bojová umění. Ten odvěkej spor o tom, který bojový bezezbraně, který bojový systém umění je nejúčinnější, se přetavilo do toho MMA. A Carlos schytává hejty. Jo. Hejci mě posouvají dopředu. Carlos je Chlap, který přivolává pozornost, jo. buď ho nenávidíte nebo ho milujete, Ni nikoho nenechává chladným. A já jsem se tady za něj chtěl jako postavit. Jo. To, že boxoval, prohrál nebo zápasil s tím Kinslem, na něj. A přivolalo jako velkou vlnu hejtu. Jo. Taky jeho kamarádi, mezi který třeba patří Ivory, což je kontroverzní podnikatel, no kontroverzní, ale nikdy nebyl za nic odsouzený, obviněný, nic, že jo. tak je to jeho kamarád a on se ke svým kamarádům hlásí. Já jsem rád, že se můžu počítat mezi kamarády Karlose Vémoli a chtěl jsem tady říct, že on, jestli někdo něco udělal pro český sport a zejména to MMA, tak to byl Karlos. Teď v prosinci Má mít poslední zápas. Jo. E, tak si myslím, že to bude velký svátek. A dopadne jak to do, do, dopadne, e, tak Carlos Vemola se jako ne, navždy zapsal do dějin Memej. A podle mě u nás celý ten oktagon a, a, tak ty organizátoři ty, ty MMA scény by bez se vémoli takhle úspěšní prostě nebyli. A jestli ho za to někdo nemá rád, no tak já myslím, že Karlosovi je to dost jedno. On dokonce teda říká, hej, si mě posouvají dopředu. A teď k tomu druhému, Jirkovi Procházkovi, který je úplně jiný člověk, Karlos uh, Carlos je uh, extrovertní, má rád, vy znáte, má a má rád luxus a výrazný v oblíkání, prostě je takový. Ten Jirka Procházka je stejně dobrý válečník. Carlos už je starší, Jirka je zhruba o deset let mladší, nebo 8 let mladší. Je to prostě válečník od Znojma, z prostě Znojma. Má svůj specifický styl, není tak extrovertní, ale to vůbec neznamená, že je Carlos horší nebo lepší. Je to prostě jiný člověk. A ten Procházka zase se zapsal teď jako vzor kluků, což je super pro ten sport. Jo? Jako vzor kluků, vzor skromnosti a tak. A teď jako... On prohrál. V Madison Square Garden v New Yorku prohrál. Jasně, ten, kdo sleduje Jirku procházku, tak zuří, protože rozhodčí ho mohl nechat chvilku ještě vydejchat, ne, mohl ho pár vteřin nechat, jestli by se z toho dostal. Rozhodčí to nakonec ukončil. Víte, já já bych prostě hrozně nerad viděl Jirku procházku bezvědomí. A to, že to rozhodčí ukončil. Prostě bylo to jeho rozhodnutí a, vo, a on jako opravdu válečník to přijal. Jo. On říkal, že jo, že byl nahulený a, a, že o sobě moc nevěděl, ale že tělo makalo dál. Ale jak by to dopadlo, nevím. Možná by se z toho dostal, možná taky ne, ale v každopádně vidět ho bezvědomí na zemi bych opravdu, opravdu nechtěl. A tenhle ten kluk s těma rukama dole, jak se tam tak, jako, je zase vzorem, všech kluků, který začínají MMA, protože dosáhne na úplný vrchol a taky, jo, respekt. To byl můj krátký komentář k MMA. Už toho necháme, ale spousta médií tím teď žije, protože ten sobotní zápas Jirky Procházky byl velkou událostí. ochodem. To pro svět bojových sportů, Bo, bojovat o titul mistra světa v UFC je jako, já nevím, v našem národním sportu, e, v hokeji, e, hrát o zlatou medaili na olympijských hrách. Ta, tak, taky byste i přivstali v pět hodin ráno, že jo? Jako já v sobotu. A další zpráva. Helejte, stalo se to, co se stát muselo. O čem mluvím? Mluvím o Damiánovi a Elišce. Damiana Eliška na televizi Prima skončil. Uh, oni mají prvně natočeno ještě 12 dílů, ale ty už vysílat jako nebudou. Hele, 12 dílů Damiana Elišky je zhruba 25 míčů, teda melounů, který zůstanou v trezoru. Jo, je to jako, tak stejný, jako kdybyste vzali uh, 25 milionů, koupili si Bugatti Veyron, nejdražší auto, který se vyrábí, a hodili to na Orlíku do přehrady. Takhle asi je to i efektivní. Mich řekl, že Emma Smetana to teď nemá úplně jednoduchý na primě. Nevím, koho tam za to popraví. Slyšel jsem, že za to popravili programového ředitele nějakého mrázka, který tam otev, za to vyfičel. Možná už si našli jako tu oběť, na kterou to hodí toho mrázka a je klid. A ten seriál samotný je hrozná srágora, to je pravda ale není to o moc větší srágora než všechny v ostatní seriály na Primě, jo. To, to si jako přiznejme. Já si akorát myslím, to, to jako... Taková přiblblá pohádka pro dospělí, ale jako já nevím, jestli vidíte, co díváte na ostatní seriály na primě, a myslím, že to úplně stejně přiblblí jako tohle. Akorát Emma Smetana budí hrozně velký vášně, kvůli tomu, že je politicky angažovaná. Jo? Ona tam přišla z DVTV a má, má jako politický řeči, má politický názory, což u těch celebrit lidi nemají rádi. Znáte jak politický názor nějaké Evy Burešový? Ne? ne, neznáte samozřejmě, lidi mají rádi. Emma Smetana vždycky něco plácne hlásila tam ty zprávy uh, a, a to jenom odpáře. Ona musí je hrozně naštvaná, protože herečka je průměrná, ale úplně stejně průměrná jako všechny ostatní, který uh, účinkou v těch seriálech na primě. Zpěvačka je průměrná, ale úplně stejně průměrná jako všechny ostatní zpěvačky, co bychom si nalhávali. My tady teda opravdu nějaký jako velký hlasy zrovna teda nemáme. Žádná Whitney Houston tady teda opravdu není. Zpěvačka je to úplně průměrná. Show na jevišti udělá taky docela jako pěknou. Akorát všechny ostatní průměrní zpěvačky nejsou objektem takových hejtu, jako je Smetana, protože politicky se nevyjadřují a nebo nemají vůbec žádný názor. Čímž to pádem neříkám, že mi je mi líto Emi Smetany nebo, nebo ty Elišky a Damiana, jo? protože upřímně řečeno, proč? Protože je to teda Sragora, akorát já k tomu, do, jako ten seriál, jo. Já tomu dodávám, že úplně stejná jako všechny ostatní seriály na Primě. Tak, to byl hate na Primu. No, já, já, já to musím, jo. Karel Schwarzenberg, mě to je fakt jako líto. Já jsem tady ve všech ostatních pořadech zrekapituloval jeho život. Jeho život je na hollywoodský film. Jo. To je prostě tak. Já bych chtěl, aby se toho někdo ujmul. Jeho profesní dráhu myslím politickou. Jo. Kdy, kdy nemusel, nemusel. Hele, kdo byl v centru Vídně, tak vidí, že každý druhý barák patří Schwarzenbergům. Uh, Schwarzenbergům. On byl prostě hlavou té odlidské větve. No tak, uh, on kvůli penězům nemusel dělat vůbec nic. Jo. Majetek byl tak rozsáhlej, že stačilo jenom žít. Ale on nechtěl, on prostě byl politik a staral se o dizidenty, založil ty, to dokumentační centrum, pak se sem vrátil, byl po boku Václava byl několikrát ministrem záležitější věcí a, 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 a politiku jako miloval. To, to je to. A jeho soukromý život, ten je, to je prostě, podívejte se na jasně a stručně, ale já jenom řeknu, že je obdivuhodný člověk, je, jako, nebo byl obdivuhodný člověk. Takhle já to vysvětlím jasně a stručně, ale chlap, který se v nejtěžší chvíli svý ženy, i když s ní je rozvedený k ní vrátí, aby jí pomohl, je, je chlap. Víte, oni se rozlišují muži a chlapy. Mužů je spousta, každý donosí kalhoty je muž. Ale musíte k tomu nějaký charakter, odvahu a zásady. A to z vás udělá jako chlapa, takže tak. auf Schwarzenbergu